Zdravím vás, kamarádi. Tak co, těšili jste se na nový Call of Duty Black Ops 6? Já teda jo, protože když jsem viděl ty první trailery, tak to vypadalo hrozně pěkně i to pozadí toho příběhu. Budeme tady mít prostě období, kdy probíhala operace Pouštní bouře, budeme v Iráku, pravděpodobně to bude něco mít společného se Sadámem, budeme tady mít starý známý postavy jako Franka Woodse a Adlera a celý to vypadalo hrozně pěkně. Ne, není to pěkný. Je to odpad. Nekupujte si to. A v tomhle videu si podíváme na to, proč se to nevyplatí kupovat a v podstatě se nevyplatí ani kvůli tomu si pořídit Game Pass. Minimálně ne kvůli kampani, protože je to co? Je to odpad. Black Ops 6 je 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 odpad. Takže asi první věc, který si všimnete u téhle hry a která vás bude vyloženě kroutit, tak jsou nepřátelé, který nad sebou mají healthbary. Tohle všechno slouží jako taková alternativa k Juggernautům. Ano, jsou tady i Juggernauti, ale tentokrát tuhle tu schopnost toho bullet sponge dali všem nepřátelům. Proč? Já nevím, prostě neumí udělat dlouhou hru, tak to musí něčím natáhnout, takže každému druhému dementovi v té hře dá ten nad hlavu healthbar, abyste do něj museli vystřílet 2-3 zásobníky ze zbraně a tím jste natáhli čas té hry. A reálně je to opravdu každý druhý nepřítel v té hře. Je to otravný. Nedává to smysl. Už vůbec nedává smysl, proč by měl vydržet frajer v plynové masce a atombordelu víc než normální voják. Nechápu. A celý to prostě působí divně. Jako tohle se hodně nepovedlo, opravdu kazí to dojem z té hry a hnedka od začátku jsem na to nadával. A byl to jeden z důvodů, proč jsem taky vypl vysílání po půl hodině, protože toto jsem věděl, že nebude dobrý. A taky to dobrý není. Další věc, který si všimnete během hraní, a hlavně spíš ke konci, je to, že v té hře je hrozně málo zbraní. A já jsem si říkal, že to je třeba jenom takovej dojem, že mi to tak jenom přijde. Tak jsem se koukl na vlastně, že jo, weapon list na internetu, kolik těch zbraní v tom Black Ops 6 je. Těch zbraní je tam 33. Podíval jsem se na weapon list z Black Ops 1, bylo jich tam 44. A ano, je to znát, že tam je prostě o 11 zbraní míň, vlastně o 25% zbraní míň tam je oproti Black Ops 1, to je sakra znát, čtvrtku zbraní tam vůbec nedali. V době, v roce 2024, kdy máte v obrovském množství materiálů pro to tam přidat cokoliv vás napadne z té doby. V 90. letech byly tak zajímavý kousky, kde je M16A2, kde máme třeba AKM-ko, kde máme M60 kulomety, Mimina, M249. A mohl bych takhle jmenovat do nekonečna, kde to je? No není. Máte tady nějaký paskvily, o kterých radši ani mluvit nebudu, protože já jsem hodně jako gun nerd a toto už je fakt jako nemoc, abych tady fakt porovnával ty detaily těch zbraní, ale prostě kde jsou ty ikonické zbraně z té doby? Když v té době tam byly naprostý skvosty, úplně 90. leta jsou nejvíc ikonický pro ty kvéry. Není tam nic. Takže sorry, ale jako udělat dneska v dnešní době v roce 2024 hru, kde prostě dáte 33 zbraní, ještě nějakých nesmyslů a ty nejvíc ikonický tam nedáte, tak to si nabouchejte, víte kam. Další věc, na kterou bych se podíval, je to, že vlastně ten trailer byl tak trošku klamavý, nebo jak to říct. Já jsem měl hrozně pocit, že opravdu bude ta kampaň zasazená do toho Perského zálivu, do té operace Pouštní bouře, a že se to bude fakt točit kolem toho. Ne, netočí. Vy tam máte z té operace Pouštní bouře asi tak 3 nebo 4 mise. Řekl bych, že spíš jako 3, protože první mise je takový intro 3-minutový, kde vlastně hrajete opravdu jenom chviličku.
a máte tam za úkol eskortovat nějaký to VIPčko, který tam zatknete a pak ho Adler zastřelí. Druhá mise, dobře, to musím pochválit, to je zajímavá, protože vy tam za pomocí SAS máte jakoby zničit skady s tím, že to je vlastně trošku open world ta mise. Jezdíte tam po obrovský mapě, nebo obrovský v uvozovkách, ale fakt docela po velký mapě a musíte zničit 3 skady, což jsou že odpalovače raket, co Hussein používal a tohle to je jedno. Prostě opravdu tohle se jako trošku podobá realitě. A ještě na té mapě máte vlastně nějaký další možnosti, nějaký vedlejší úkoly. Já jsem tam například pomáhal nějakým vojákům, který tam sestřelili, takže ano, takovýhle věci tam jsou. A hnedka potom jdete vlastně ukrást irácký zlato, nebo Sadámovo zlato do nějakého jeho bungru, kde najdete nějaký ten virus, ale teď to je v podstatě taková jedna mise spojená a ta třetí mise tak je na tom letišti, kdy potom ukradnete ten tank a sestřelíte tím jakoby letadlo toho vědce hlavního nepřátelského ruského, nevím jak to říct. No každopádně máme tady 3 mise z celé kampaně v podstatě, které se odehrávají v tom Perském zálivu, jinak se odehrávají všude možně jinde. Za mě tohle je fakt obrovský zklamání, protože jsem se těšil, že to bude zasazený do těch kulis, do té války a ono je to takový hodně vedlejší a řekl bych, že v podstatě jenom 2 mise stojí za to, když nepočítám to trapný intro. Takže no, tady to mě zklamalo, mě osobně teda. Není to asi úplně chyba, jako všechny ty, že jo, Call of Duty starší se odehrávaly na různých místech, neříkám půl slova, ale mě teď to trošku zklamalo, že to mělo obrovský potenciál a je to tam hrozně, hrozně divně ukázaný ta válka. Nelíbí se mi to a je tam toho hrozně málo. Říkám, teď to mělo potenciál, opět nevyužitej, který prostě mohlo to být dobrý. Není, no. Věc, která mě docela jako vadila na té kampani a myslím si, že nebudu asi jedinej, tak je ta zombie mise, protože to opravdu nedává smysl a absolutně nechápu, proč tam dávali. Nebo já chápu. Prostě ty vývojáři podle mě byli líní vymyslet něco originálního, nějaký originální halucinace nebo cokoliv, nějakou zápletku, tak to prostě okecali tím, že je, nadechali jste se plynu a teďka máš zombie halucinace. A to by nebylo ani možná tak to nejhorší, jako to, že vy v té misi máte za úkol získat 4 přístupové karty. Každá ta karta se nachází v jiné místnosti a v každé té místnosti je nějaký boss. Rozuměj prostě, já nevím jak to říct, nějaký monstrum, proti kterému bojujete. Nějaký znetvořený bůh ví co. Takže vy musíte udělat boss fight, získat kartu a jít do další místnosti, boss fight, kartu a tak dále. Vy získáte všechny 4 karty, potom co jste úplně naprosto stejně v podstatě museli zničit 4 nějaký ty monstra. A ano, mluvíme o Call of Duty z Perského zálivu, jo. Tak se dostanete výtahem někam, kde je další monstrum, další boss fight a no mě z toho bylo na blití. Prostě jako abych tady hrál nějaký takovýhle kraviny, od toho je tam ten zombie mod a chápu, že prostě to mělo být jako nějaká crazy sekvence, který prostě bývají v těch Black Opsech, jo, už od jedničky neříkám nic, v jedničkách byly ty čísla, ale tohle to, jako sorry, ale to je fakt hrozně trapný a to podle mě mělo být součástí prostě nějakých těch toho zombie modu a z nějakého důvodu je to tady, no a já nevím, jako teď to je hodně velký mínus, tu misi, kdyby tam nedali, tak bych byl, možná by mě ta hra tolik nesrala, kdyby tam teď ta mise nebyla, jako asi takhle to řeknu. To je jako, musel jsem to 2x altabnout, jít se podívat na nějaký seriál, protože nuda střídala nudu a no nic, asi chápete, prostě tohle to ne, to tam být nemělo, to je fuj, jako to se hodně nepovedlo, co se týče misí. OK lidičky, dostali jsme se trošku jako na konec toho videa, já jsem tady vyjmenoval asi 4 hlavní důvody, co mi na tom nebavili. Hrál jsem to teďka poprvý a nebudu to tady úplně hanit. A ta hra měla docela i světlý momenty. To, že je to odpad, to jsem možná trošku na začátku přehnal. Když se na to teďka podívám trošku zpětně, dal bych tomu tak, nevím, 4 z 10. Jako není to úplně nejhorší hra na světě a třeba Battlefield 5 je o dost horší, ale no, jak to říct,
není to ani dobrý, těch chyb je tam spoustu, je to i zabugovaný. Příběh je takovej o ničem, nový postavy jsou nezapamatovatelný, nevíte, kdo to je. Já už ani nevím ty jména, to jsem tu teďka dohrál pro boha. Ten příběh je takový plitkej, všechno znova dokola. Ano, byly tam fakt asi 2 nebo 3 zajímavý mise. Jako ta mise, kde hledáte ty skady v tom Iráku, super. Mise v kasínu, jo, ta mě bavila. A třetí mise, která ještě jakž takž mě docela bavila, bylo, když jdete na ten předvolební ples zachránit Adlera. Jako ty 3 mise super, ale zbytek je takový o ničem, nebaví mě. Do toho prostě ty, že jo, balet sponč nepřátelé, který mají ty healthbary, do toho prostě nesmysl zbraně. Nebudu tady ani řešit prostě, že ta výstroj absolutně neodpovídá té době, jako, nebo že ani ty doplňky na zbraních nejsou vůbec jako reálně to, co se v té době používalo. Je tam hrozně kvantum věcí, které mohly být lepší, jenom kdyby chtěli. A měli na to ty věci, měli na to prachy, měli na to čas, měli na to prostředky jako někdo jiný. Ale stejně to radši odfláknou, dají tam nesmyslný kolimátory, nesmyslnou výstroj, aby to vypadalo cool. Je to škoda prostě, že to takhle odflákli. Je to nedotažený, odfláklý příběh, jak říkám, o ničem. Ty 4 hlavní důvody, které jsem vyjmenoval, je prostě jenom takový nějaký nástřel toho, co všechno mi vadí. Ale jako komplet dohromady, jak říkám, dal bych tomu 4 z 10. Jsou tam nějaký světlý momenty, které nejsou úplně špatný a ano, třeba tu misi v tom Iráku, tak bych si rád zahrál ještě znova a pořádně tu mapu prozkoumal. Ale to je tak všechno. Prostě nechci to hrát znova, nebaví mě to. A myslím si, že jako kupovat si to za 2000 nebo kolik to dneska stojí, je opravdu randál a nesmysl a zlodějna. Teda kvůli kampani samozřejmě. A na druhou stranu si myslím, že jako ani ten Game Pass, jestli se vyplatí, nevyplatí, já nevím. Jako je to zadarmo na tom Game Passu v ozovkách, že jo, takže pokud si na tom Game Passu potom zahrajete i jiný hry, asi se vám to vyplatí. Ale jenom kvůli Call of Duty, to se radši podívejte na nějaký Let's Play s českým komentářem, ať se nějak trošku podíváte, o čem to má být a asi to stačí. Jako fakt opravdu, teď to je na úrovni podívat se na Let's Play a dál neřešit. Jako za mě osobně si to víc nezaslouží. Jak říkám, 4 z 10 jenom kvůli pár jako světlým okamžikům, který to nezachrání. A musím tomu říct, že je to odpad, hlavně spíš z toho důvodu, že já nechci, aby se to teď tím směrem ubíralo. Už tam byla nějaká jako naděje, že to nebude tak špatný. Je to špatný, ale doufám, že aspoň jednoho dne budeme mít zase starý, dobrý Call of Duty, který neměli teď ty nedostatky a byli super, měli super postavy, super příběh. Bylo to uvěřitelný, dobově tak nějak přesný v rámci možností a to už tady prostě nemáme. Dobrý, ten kdo z vás dokoukal to video až sem, tak mi asi těžko něco vyčte v komentářích, protože jsem tady nakonec tu hru i trošku pochválil a nejenom hejtil. A asi to moje tvrzení, že je to odpad, bylo samozřejmě trošku přehnaný. Ale jsem zvědavý, kdo z vás to sem dokoukal a jaký na to máte názor vy. Takže určitě napište komentář, dejte vědět a já určitě ještě z té hry natočím pár videí, zkusím ještě zombie mod, zkusím ještě multiplayer a možná zkusím udělat i let's play, že bych si to možná zahrál ještě jednou celý znova, ale to opravdu teďka v tuhle chvíli nevím. Spíš jde o to, že já teďka mám dovolenou, takže možná ten čas využiju takhle, když už jsem doma, ale to je taková výjimka, proč bych si to zahrál znova. Dobrý, mějte se hezky a u dalšího videa, nazdar.